Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes přivítat již po druhé Veroniku Neumannovou. Zdravíme, Veroniko. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste psycholožka s holistickým zaměřením. Vysvětlila byste nám pro diváky, kteří vás neznají z předešlého rozhovoru, co je vaše praxe? Určitě. V podstatě moje praxe je pomoci člověku na všech úrovních, na úrovni těla, vlastně uvedení organismu znovu do rovnovážného stavu, čímž se dotýkáme i různých poruch nebo nemocí, na úrovni emocí, psychiky i vlastně na úrovni duchovního růstu, který teď zajímá čím dál více lidí. To je moc dobře. Natáčíme teďka aktuálně na začátku března. A já bych se vás chtěla zeptat, jak vnímáte tuto situaci, která se vyskytuje celoplošně a i jako pro jedince? No, v podstatě od toho začátku musím říct, že vnímám tu kolektivní energii jako velice hutnou, těžkou. A zároveň v rámci té hutnosti a těžkosti se to ještě několikrát během dne proměňuje, což je nesmírně náročné a zejména velmi citliví lidé nebo i lidé, kteří jsou na duchovní cestě, toto hodně cítí a působí to na ně. Takže i já jsem cítila potřebu jakoby více intenzivně pracovat na vnitřním klidu, který je teď nesmírně důležitý. A dalo mi to poměrně dost práce vlastně se do toho vnitřního klidu dostat. Stálo to více úsilí, více času. Protože v podstatě, jak jsem říkala, tak ta energie se mění klidně několikrát za den. Byly dny teda, které byly velice těžké, to bylo teď o víkendu. Dneska zase je to trošičku lepší. Hodně záleží na tom, jak to prožívají vlastně lidé v kolektivním nevědomí, protože v podstatě ta energie se propisuje do toho společného pole. No a teďka co prakticky s tím? U vás na facebookových stránkách jsou i vedené meditace a nádherné články. Mohla byste divákům říci praktická cvičení? Všichni jsme rozhození, ať chceme nebo ne. Vnímáme to nevědomě, podvědomě. Co byste poradila, jak se sklidnit a ne třeba jenom doma sedět a meditovat, ale jak třeba pomoci, ale nejít přes sebe, nebejt v nějakém nátlaku? No v podstatě nejdřív by bylo dobré říct, že je víc než důležité uvědomit si, co se vlastně uvnitř mě otevírá skrz tu situaci, protože lidem se spouští strachy jak z jejich minulosti, z toho, co oni prožili vlastně v tomto životě, tak se spouští i epigenetické strachy, čili to, co si neseme z rodu otce, matky, to, co prožili předci, protože události podobného typu, byť teda tam bylo to vědomí nižší než je dnes, je tady v poměrně nedávné historii, takže i toto se otevírá. A v neposlední řadě taky vnímáme vlastně to kolektivní nevědomí, to, co prožíval náš národ. To je taky vlastně vepsáno do energie. A ty strachy, možná je i fajn říct pro některé lidi, kteří jsou na duchovní cestě, že se mohou taky aktivovat strachy z minulosti, která přesahuje tento život, protože naše duše si pamatuje určité zážitky, které nebyly příjemné, takže se vlastně znovu objevuje strach z podobné situace. Vůbec nejjednodušší způsob, jak si pomoct, je zaměřovat pozornost na dýchání. Nicméně to dýchání by mělo být opravdu víc jakoby intenzivnější, přesto v pomalejším tempu. A třeba jedno moc hezké cvičení, které můžete praktikovat, ať jste kdekoliv, a já sama ho používám, když je potřeba. Dá se dělat i za chůze, můžete sedět, stát i vlastně chodit. Tak spočívá v tom, že si představujete, že s každým nádechem nadechujete energii země do solar plexu a do srdce.
Představujete si, že se vlastně na ten dech nabalují ty těžké emoce, ta negativní energie a s výdechem tu energii zase posíláte zpátky do země. Zemi nemůžete ublížit, protože země nerozlišuje, jestli ta energie je pozitivní nebo negativní. Pro ní je to jenom energie, takže se nemusíte bát, že byste tím nějakým způsobem ublížili. A vlastně, když ten výdech bude i víc takový razantní, když opravdu vydechnete i ústy razantně a zhluboka budete nadechovat, tak to cvičení je velice účinné. A v tom pohybu bych řekla, že je možná ještě účinnější, protože v podstatě, když prožíváme stres, tak na té biochemické úrovni vznikají odpadní látky. A ty odpadní látky vlastně pocitově pro nás jsou velmi nepříjemné. To je takový ten pocit těžkosti, takový ten divný pocit, mám z něčeho divný pocit, taková jako nepříjemný pocitový tělesný stav a ten pohyb pomáhá stres uvolnit. Proto vlastně jakýkoliv pohyb byste dělali, ať už to budou procházky na čerstvém vzduchu nebo prostě sport, který máte rádi, tak vám může velice pomoci. Ale není to jenom o výdeji energie, který teď je poměrně velký u řady lidí, protože lidé, což vnímám jako pozitivní, se v podstatě aktivovali na řadě úrovní, včetně té fyzické, ale je potřeba taky tu energii dobít a myslet na to, že si potřebujeme odpočinout, věnovat tomu ten čas a jako jsem použila v jednom článku takový příměr, který občas dávám lidem, je to jako představit si, že jste dva hladoví lidé, pomyslně hladoví lidé nebo slabí, to je jedno. A chcete-li toho druhého hladového zvednout ze země, tak se musíte nejdříve vy sami nasytit, jinak nebudete mít sílu někoho zvedat. Proto vlastně to není nic sobeckého myslet v tuto chvíli taky na sebe. Ono je to vlastně nesmírně důležité. Je to důležité i z dlouhodobého hlediska, abyste vlastně, nebo aby lidé vlastně tu situaci, která tady ještě s náma bude, nějaký ten čas a možná ne úplně krátký, aby ji vlastně dokázali ustát, aniž by oni sami v sobě vytvářeli disharmonii. To se řekne jednoduše, v praxi se to aplikuje trošku složitěji. Co dělat, když se to nepodaří hned? Když se hned nesklidním, když mi to nebude hned fungovat? Takhle, ono to není až tak složité, jako spíš je problémem, že spousta lidí není úplně navyklých na sobě pracovat na, dejme tomu, denní bázi. Jsou třeba i temperamenty, povahy, které, pro které to není úplně vhodné na denní bázi, protože fungují trošičku jinak a víc je třeba ovlivňují cykly. Tam je to prostě jinak, tam je to spíš o tom naladit se na sebe, na svoje tělo a potřeby a třeba i vnášet tam více proměnlivosti do těch aktivit. Ale v podstatě, aby se toto dařilo dlouhodobě, tak je důležité dávat sobě prostor a čas každý den. I kdyby to bylo 10 minut. Já vždycky lidem radím, najděte si takový čas, který vás nebude pocitově omezovat na svobodě. A klidně si to rozdělte na ráno, večer, prostě tak, jak vám to vyjde. A tady bych ještě zmínila ráda jednu věc, že lidi často říkají, že nemají čas praktikovat, ale to je i není pravda. V podstatě my můžeme meditovat každý den a meditací tím myslím to snažit se být přítomný, ať budu dělat cokoliv. Ať budu v práci, ať budu mít nádobí nebo úplně cokoliv, tak se snažit být bdělá, přítomná. Ono to nejde úplně na 100%, nedávat si zase cíle, bude to dokonalé, ale udělám svoje maximum, protože v důsledku toho si začne člověk všímat i takových detailů, které by přehlédl. A v podstatě i z těch interakcí a se situací, kterých je svědkem, může mnoho rozpoznat pro sebe důležitého, protože některé věci mu zrcadlí jeho vnitřní stav. A tím, že dokáže rozpoznat, co se tam v něm otevřelo, co v něm bylo spuštěno, tak potom lépe dokáže zacílit tu podporu, zařadit třeba nějaká cvičení. Cvičení je k dispozici velká řada. Pokud by lidé chtěli, mohou vyzkoušet i vedené meditace, které jsem přidávala na kanál pod mým jménem. Jedna z nich je na vlastně ukotvení se v sobě, na stabilitu.
Ty meditace mají kolem půl hodinky, což je dost, ale když to lidé budou kombinovat s tím dýcháním, opravdu navykat si pravidelně, třeba několikrát za den si vzpomenout na to, že se mám zaměřit na dýchání, které by mělo být pomalé, plynulé, protože to je vlastně úzce navázané na emoce. Možná jste někde už zaznamenala, slyšela, že když se herec učí roli, tak aby byl přesvědčivý, tak pracuje s rytmem dechu, aby vlastně se do té emoce položil. Protože když dýcháte klidně, hluboce a pomalu, tak nemůžete cítit ani vztek, ani strach, to prostě není možné. Proto je tak důležité dýchat. A v neposlední řadě to dýchání vlastně oživuje naše tělo. Dodává nám vitalitu. Spousta lidí nedýchá správně. Vidím to i u svých klientů. Mají problém s tím se nadechnout opravdu do hloubky nebo i vydechnout, což zase souvisí s tím, že nádech je jako účastnit se života a výdech odevzdat se tomu životu. Takže vlastně opět můžu rozpoznat na základě toho, jak se mi daří nebo nedaří dýchat, jak to vlastně s tím životem mám. Protože, jak bylo řečeno před nějakou chvílí, tak se otevírají i emoční zranění z naší minulosti a spousta lidí má strach z blízkosti a ten s tím rytmem dechu taky velice souvisí. Vnímáte nějaké hrozby nebo témata, která se v tom balíčku začnou pomalu víc a víc rozbalovat? Co byste k tomu mohla ještě doplnit? Nebo Myslíte, navést? Myslíte Navést témata na... Pardon. Ne, povídejte. Myslíte témata na osobní úrovni, nebo? Na osobní úrovni. Jako tady pozemský člověk úplně nemá přehled o tom, co se děje a jenom cítí a vidí v sobě tlaky a neví, kde je nahoře, dole, neví, co má dělat. Určitě je dobré říct, že jedním z témat, které se otevírá, a to velice, je strach z opuštění, zranění, opuštění. Vlastně to je velice často z tohoto života, z minulosti, z původní rodiny, z raných let. Existuje o tom i kniha, která se jmenuje Strach z opuštění, kdyby si někdo chtěl přečíst. A v podstatě ten strach z opuštění se generalizuje i na strach ze smrti, což je teď víc než aktuální. Takže v podstatě, když vyřeší člověk strach z opuštění a zároveň najde něco, co ho přesahuje, a to nemusí být nic úplně abstraktního, může to být prostě napojit se skrz přírodu nebo skrz nějaké cvičení, třeba skrz jógu, nemusí to být vyloženě nic náročného nebo náročného. Prostě může to být něco přirozeného, jednoduchého, něco, v co ten člověk věří. A zároveň, když bude pracovat sám na sobě, opravdu každý den a myslet na sebe, protože v téhle době vlastně to, co se stalo, co jsem hodně vnímala v kolektivní energii, bylo, že lidi tu pozornost masivně vlastně stáhli od sebe a dali do toho prostoru, což bylo naprosto pochopitelné, protože v podstatě s lidmi jsme se bavili o tom, že nám to velice připomíná počátek covidu, když covid začal a ještě nikdo nevěděl, jak to vlastně bude, jestli je to vážné, jak moc je to vážné, tak lidi se cítili velmi podobně, pak se na to začali adaptovat a vlastně teď je to dost podobné. Teď vnímám, že už je prostor vlastně tu energii pomaličku zase stahovat k sobě, protože lidi by neměli zapomínat na to, že mají taky svoje témata, které potřebují řešit. Jinými slovy, aby je v pořádku pomáhat, je to báječné, je to skvělé a určitě za to patří lidem obrovské poděkování, že se snaží zapojit, ale nemělo by to vést k tomu, že úplně zapomeneme na sebe a na svůj život, protože těch témat, které potřebujeme řešit, zejména ve vlastních rodinách je více než dost. A ještě k té pomoci. Je taky hodně důležité jakoby pomáhat opravdu ze srdce a z podstaty sebe, nikoli se srovnávat s ostatními lidmi, protože to taky teď pozoruju hodně kolem sebe, že lidi
vlastně se jak kdyby zaleknou, že vidí, že tamhle ten dělá tohle a ten dělá tamto a najednou já bych vlastně taky měl nebo měla, protože by mě někdo odsoudil, pomluvil. Není to dobrý způsob. Vždycky je dobré rozhodovat se v klidu nebo v co největším klidu, jak jen je to možné, protože pod emocemi nebudete dělat správná rozhodnutí a z dlouhodobého hlediska pak nebudete s tím spokojeni. Nesrovnávat se s druhými, vědom a vědoma si toho, že každý tady pomáháme jinak. Každý máme jiný účel, smysl, poslání, čili srovnávat se nedává smysl, protože třeba dám příklad, s jednou paní jsme se teď bavili o tom, když přišla, tak byla v silných emocích, spustil se jí starý strach a vlastně říkala, v tom strachu říkala, že má pocit, že jako je toho málo, že té pomoci je málo, že by lidi měli dělat víc, jako myšleno v té hmotné energii. A já jsem jí vlastně vysvětlila, že to není jenom ta hmotná energie, co se teď děje, ale že vlastně spousta lidí po celém světě aktivuje i tu jemnohmotnou energii. To je takové to snaha vlastně vyzařovat skrz sebe do té společné sítě, protože jsme všichni propojeni. To je vlastně to kolektivní nevědomí, které zmiňoval už Jung. Není to nic jakoby duchovního, odpojeného od reality. Je to prostě fakt, že skutečně co vyzařujeme, tak se do pole propisuje. Pak samozřejmě záleží na úrovni vědomí. Čím větší nebo čím vyšší vědomí, tím větší vliv to bude mít na tu společnou energii a taky to závisí na těch emocích, protože jsou určité emoce, které vyzařují silnější energii než jiné. Takže vlastně každý jednotlivec je stejně důležitý a každý sám za sebe může působit. A jakmile si toto člověk uvědomí, vlastně jak je cenný, i on sám, ať je běžný člověk, ať dělá jakoukoliv práci, ať je mu kolik chce let, vůbec nezáleží na ničem, je to jenom o tom, co já vyzařuju. A je nesmírně důležité snažit se být ve své autentické energii, která může být úplně jiná než energie někoho jiného. Třeba pro úplné zjednodušení máme čtyři živly, základní čtyři živly a každý ten živel má jiný úkol. Takže třeba příklad někdo ve vodním znamení nebude mít takovou energii a takovou jako vervu, dynamiku, pokud bude čisté vodní znamení, jako třeba někdo ve znamení ohnivém. A to vůbec neznamená, že se nesnaží, že nic nedělá. Může víc působit právě na té jemnohmotnější úrovni, víc působit skrz to srdce, snažit se do toho dostat tu příjemnou energii, produchovnit to třeba, dát tam víc vřelosti, víc empatie, víc pochopení, kdežto třeba to ohnivé znamení bude víc dynamizovat, víc bude pobízet k aktivitě. A vlastně každý dělá úplně jinou práci. Nemůžeme srovnávat a už vůbec bychom neměli posuzovat a odsuzovat. Řekla se to moc krásně, až mi to vyrazilo trošku dech. Veroniko, zmínila jste slovo emoce. A ty jsou teďka všude. Buď pozitivní, nebo rozbouřené, neklidné. Tak mě to vede se vás zeptat, co vlastně emoce v naší soustavě vytváří, k čemu můžou sloužit a co mají vlastně za úkol? No, emoce, nebo takhle, ještě je dobré říct, že polarity tady máme dvě. A kdo mě zná, tak ví, že se nekloním ani k jedné, prostě pro mě jsou důležité obě. Dokud tady bude duální vědomí, tak tady jsou prostě dvě polarity, ať chceme nebo ne. A je tedy důležité naučit se pracovat i s těmi emocemi z té takzvaně míň žádoucí polarity, což je právě třeba smutek, vztek a tak dále, ale je důležité brát tyto emoce jako informaci. V podstatě pro každého člověka to může být informace pro to, na co zaměřit pozornost, co v sobě nemám vyřešené. A vlastně pracovat na tom a hlavně brát tu cestu jako radost. Spousta lidí to vnímá jako nějakou práci, něco, co skončí, až toto udělám, tak už bude hotovo, což je charakteristické zejména pro jedno emoční zranění a možná lidé, které znám,
A kteří vědí, tak se teď usmívají, protože je to jejich téma, ale ono se to změní. Protože čím větší klid, tím větší radost. A takže vlastně ty emoce jsou pro nás informace. Je důležité k těm emocím přistupovat jako k energii. Je to jenom energie. Nemusí být ani dobrá, ani špatná a tím se přibližujete k pohledu jednoty. Protože z pozice absolutna toho neprojeveného vlastně nic není horší ani lepší. Prostě je to jako, když si představíte Gaussovu křivku a na jednom konci spektra jsou třeba ty nejvíc takzvaně negativní jevy a na druhém konci spektra ty nejvyšší duchovní jevy a všechno ostatní kolem je stejná součást té jedné energie. Proto já neposuzuju, neodsuzuju, snažím se o to, vědoma si toho, že v podstatě co člověk vysílá, tak to se mu vrací a zároveň tím může i nevědomě škodit tomu kolektivnímu nevědomí, protože přilévá olej do ohně. A jeden den to bylo obzvlášť jakoby znatelné. Měla jsem i potřebu to lidem sdělit, protože ta rovnováha planetární se velice vychýlila ve prospěch té jedné polarity, tím, jak tam byly silné emoce. Spoustu se toho dělo a v tu chvíli bylo důležité zaměřit se i na tu druhou polaritu. Opravdu nezapomenout žít, prožívat radost. Je to v pořádku. Lidi potřebují slyšet, je v pořádku, že i v takové situaci pokračujete v žití svého života. Ba dokonce, že to je žádoucí proto, že propisujete do toho kolektivního nevědomí energii, která má mnohem vyšší vibrace. Protože vlastně energie radosti má obrovsky silné vibrace. Neznamená to, že jsme lhostejní, neznamená to, že ignorujeme, neznamená to ani, že si nevážíme nebo že to nějakým způsobem špiníme to, co se děje, že jako bychom měli vlastně být v nějaké energii, abychom vyjádřili vlastně soucit. To není vůbec žádná pravda, protože vy se můžete radovat a zároveň tam mít i toto vědomí toho, co se děje, mít tam ten soucit, mít tam tu snahu pomoci ze srdce, vychází-li to ze srdce a působit na to, ale vlastně mnohem důležitější práci uděláte, když budete myslet i na sebe. Jednak na, jak jsme se bavili, na to doplnění vlastní energie, abyste měli sílu někoho pozvednout, protože působíte nejenom na lidi ve svém nejbližším okolí, ale ti zase působí na další a v podstatě, když si to představíte jako tu síť, která nás všechny propojuje, tak můžete pomoci té kolektivní energii, aby se vychýlila ve prospěch toho, co si všichni přejeme, a to je mír. Jestli jsem to správně pochopila, nemáme dopustit, aby emoce si s námi dělali, co chtějí, ale aby jsme byli v sobě, sami sebou a emoci používali pouze jako nástroj nebo, jak jste říkala, informaci. Přesně tak. A hlavně, když je člověk v emocích, tak má tendence k rychlému jednání a mluvení a může někomu ublížit, uškodit. Vlastně je taky dobré říct, a děje se to, bohužel, je to i vidět okolo, objevuje se určitá tendence vlastně házet lidi do stejného pytle. Ale je dobré taky říct, že nejsou všichni stejní, je tam spousta lidí, kteří jsou kvalitní lidé, já mám ve svém okolí lidi z obou zemí a vlastně obou se to, jich to nějakým způsobem dotýká. A vlastně zase nijak nepomůžeme tomu, když budeme vlastně vytvářet nějaké škatule, šuplíky, kam vlastně budeme dávat určité lidi, jakékoliv lidi, na jakékoliv úrovni oni teď jsou, ať už na té civilní nebo i na té vojenské, prostě ti lidi jsou tam různí a mají různé příběhy a tady v téhle chvíli bych možná i připomněla, co se lidé mohou dočíst v knize Konec utrpení v rodinách a vztazích, aby se učili dívat za povrch. Protože vidět povrch je velice jednoduché. Vidíme nějaký projev, nějakou akci, nějakou emoci, ale vlastně strašně málo lidí se pořád dívá za to.
proč se to děje, co ten člověk prožívá, jaký má osud a život. To neznamená, že schvalujeme něčí chování, protože prostě řada skutků je prostě negativních, ale znamená to učit se vnímat, co je zatím. A tím vlastně v sobě dávám i ten prostor a učím se být v pozorovateli. A tím, že se učím být v pozorovateli a stát stranou, nejsem v emocích, nereaguju rychle, nerozhoduju se rychle, tak taky dokážu mnohem lépe rozlišovat. Protože informací, které teď protékají všemi kanály, je neskutečně hodně a řada z nich je zkreslených, jako tomu bylo i za covidu. Neříkám tím, že, nebo já nejsem vůbec nějaký příznivec konspiračních teorií, vůbec ne. Já jsem člověk, který stojí nohama pevně na zemi, přesto neignoruje i vlastně to duchovní spektrum, které tady je. Takže učit se i rozlišovat a nepřijímat jenom pasivně informace, ale vlastně podívat se dovnitř sebe, protože uvnitř je duše, která má moudrost. A když se naučíme té duši naslouchat, dokážeme také vnímat, které informace jsou pro nás relevantní a které nikoli. Je nějaký rozdíl mezi emocemi a soucitem? Protože jak jste mluvila o tom, že by emoce s námi neměly, já to řeknu lidově, cvičit, tak mi naskočilo, že by se někteří diváci mohli říct, tak já úplně vypnu emoce, úplně se jako vypnu, budu jenom v sobě. Ale jaký je rozdíl mezi tím soucitem a emocemi? Jenom ještě k tomu, co jste říkala, být v sobě, to neznamená nemít emoce. My jsme v těle a co by lidé v těle, máme emoce a mít je budeme. Ale jde o to, že ty emoce vás potom neovlivňují, nezabarvují vám třeba celý den. Já taky mám emoce, ale vlastně ta délka, ta emoce je krátká. Je to třeba zlomek vteřiny. Něco procítíte, pocítíte. A hlavně je důležité s tou emocí pracovat, když nastane uvolnit ji z těla, což spousta lidí právě nedělá. A soucit, jak já ho vnímám, je spíš takový určitý stav, pocitový stav nebo vnitřní stav a taky určitá energie, kterou vysílám k druhým. Určitě to má blízko nebo vychází to z určité emoce, takže vlastně k tomu, co jste říkala, být v sobě, být v pozorovateli neznamená nemít emoce, ale rozdíl je v tom, že ty emoce vás neovlivňují. Ještě bych možná řekla dobrou takovou jako moje povšimnutí, které už se vlastně objevilo za covidu, že zejména pro lidi, kteří prožili v minulosti křivdu, tak se objevovaly velice silné emoce nespravedlnosti a měli tendenci právě k té akci, aktivizaci, rychlému jednání, rychlému posouzení, odsouzení, bojování. A to vlastně bylo zcela nevědomě, protože si neuvědomovali, že se v nich spustila jejich křivda z jejich minulosti. To nemělo. Vlastně ta situace, která byla, byla pouze zrcadlem, spouštěčem pro něco starého. A někteří lidé si to potom uvědomili a dali pozornost, a to je právě to, dát pozornost lidem, minulým zážitkům, prostě tomu, čemu to skutečně patří. Nikoli být jenom ve vleku toho dění, které se děje vlastně teď a tady. Děkuji za doplnění i za poupravení, i hlavně pro diváky. Zmínila jste důležité selektování informací nebo přijímání informací. Mohli bychom se u toho pozastavit, protože informací je všude spoustu. Máte nějaké tipy, jak je filtrovat nebo jak s nimi pracovat? No v podstatě některé lidi možná nepotěším, ale ono to je zase o tom pracovat na sobě každý den ideálně. A když už teda nemám prostor pro nějaké konkrétní specifické cvičení, tak alespoň se vlastně naučit napojovat na sebe, na svoje pocity a potřeby několikrát za den, abych vlastně dokázala vnímat svoje momentální nastavení. Um,
Takže vlastně způsob, jak ty informace selektovat nebo jak k ním přistupovat, vychází z toho, že člověk, který je napojený sám na sebe, ta energie spočívá v něm, není pouze v prostoru, tak dokáže mnohem lépe rozlišovat. Určitě lidi nikam neposune, a já sama to nemám ráda, což lidé vědí, neposune je vybrat si nějakou jednu osobu nebo více lidí a vlastně přikládat jim obrovský význam a pasivně přejímat všechno, co ty osoby řeknou a pokládat to za svoji pravdu. Jako spíše je lepší se inspirovat, třeba z více zdrojů vnímat, co se mnou rezonuje a co nikoli, a nebát se i odmítnout. Někdy to je i tak, že třeba existuje nějaká osoba, která má velké charisma, velký vliv a lidé mají strach odmítnout nějakou informaci, protože většina lidí tomu dává pravdu nebo má ten názor, že tak je to správně, ale tady jsme zase u toho, že každý jsme jiný a je naprosto v pořádku, že to, co s jedním člověkem rezonuje, s druhým nerezonuje. Takže vlastně to nejdůležitější je nebýt v tom jenom pasivní. A vlastně když, je to jako těžké, ale vlastně moje taková rada by byla i ta, aby lidi nedávali těm médiím větší pozornost, než je nezbytně nutné. Já sama média mám pouze pro orientaci se, abych přibližně věděla, co se děje, prostě abych se orientovala v aktuální situaci, ale vlastně záměrně jsou některé informace podávány tak, aby vyvolaly opět co největší emoce, a tam už jsme právě u toho, jak jsme se bavili předtím, že emoce nesmírně zkreslují úsudek, vzniká nepřehledný terén, protože se na to nabalují staré emoční zranění nebo nějaké ještě staré události a prostě je tam chaotický prostor a v tom chaotickém prostoru se nemůžeme rozhodovat správně. Lépe je dát si ten čas, klid, snažit se dostat do klidu a až teprve potom vnímat, jestli ta informace je pro mě důležitá, má pro mě nějakou platnost. Děkujeme za tipy. Když bychom to všechno zrekapitulovali, tak jsme probrali strachy, emoce, křivdy. Chtěla byste k něčemu ještě něco doplnit? Jo, určitě. Napadá mě, že ještě dobré říct a cenné říct, že v podstatě je důležité držet si dlouhodobou vizi, nikoli tu krátkodobou, protože mám kolem sebe i zprostředkovaně i osobně hodně lidí, kteří soustředili pozornost na nějaký často ušlechtilý cíl, nějakým způsobem tady pomoci, něco zlepšit, změnit na různých úrovních, ať už ekologické, vztahové, a najednou vlastně všechno je jinak. A vzniká tady taková energie frustrace, že to nemá smysl, že se to nepodaří, že to bude za dlouho nebo možná vůbec nikdy, ale je dobré říct, že nepolevovat, pokračovat v tom, protože všechno, co tvoříme teď a tady, má obrovský význam. A možná to, nebo nenahlížet na to z pozemského vnímání času, protože vlastně my připravujeme tu půdu i pro naše děti a děti dětí. A hlavně, jakoby, když jste plně v přítomnosti, tak vnímáte, že všechny časy existují zároveň. Čili ten čas jako takový nehraje roli. Není tam tlak na to, kdy se to stane. Je tam vlastně jenom důležité vnímat tu vizi. To, co vás přivedlo k tomu, že chcete něco změnit, zlepšit, a nepodléhat té frustraci, protože to, že se teď děje něco, a tady jsme zase u toho, nezapomeňte žít svoje životy. Myslete na sebe a naplňujte svůj potenciál i to, proč jste sem přišli, protože je to důležité. Je to teď těžší, to rozhodně ano, je důležité pracovat s vnitřními zdroji a vlastně myslet na to, nebo i vědět, proč třeba se teď cítíme tak, jak se cítíme i z hlediska těch kolektivních energií, ale vlastně nepodléhat frustraci, naopak věřit, vědět, že to má smysl a že v podstatě opravdu tvoříme tu přítomnost v každém okamžiku.
Nic není ztraceno, nic není rozhodnuto, ledas, co může být ještě změněno. A v podstatě i jakékoliv predikce, tím, jak se to mění i několikrát za den, vlastně nedávají valný smysl, protože zase odvádějí pozornost od té přítomnosti, od toho, že tvoříme v přítomnosti. My můžeme tvořit pouze teď a tady. Takže bych určitě lidem chtěla říct, aby tvořili dál. Mám spoustu lidí kvalitních kolem sebe, kteří tvoří a potřebují to slyšet, že to je důležité, cenné, aby si nepřipadali méně cenní v tom, co dělají, protože vlastně i ta jejich snaha se propisuje do společné energie a aby nadále pomáhali, tak jako pomáhají. Zmínila jste naplnění potenciálu a v tu chvíli jsem cítila některé diváky, jak by moc rádi věděli, jaký potenciál nebo jaké poslání tady mají, ale neví, jak to zjistit. Máte nějakou meditaci nebo informaci pro ně? Tak třeba jedna z možností, jak s tím alespoň částečně pracovat, nebo jakoby ono se to těžko, lidí je strašně moc, takže samozřejmě, když takhle s někým pracuju, tak pracuju úplně individuálně, ale dala jsem lidem k dispozici vedenou meditaci na napojení na smysl života, kterou najdou taky na tom kanále, který jsem zmínila. A vlastně pod tím videem si můžou rozkliknout, anebo to najít i v knize Konec utrpení v rodinách a vztazích doma. Vlastně tam jsou rozepsané konstelace jednotlivých slunečních znamení, co sem přišli vlastně udělat, čím přispět. A tady v tomhle hledisku ještě bych jenom podotkla, protože někteří lidé, některé konstelace jsou takové jako specifické a ono je dobré říct, že pro děti, dnešní malé děti, 7 a méně let zpravidla, ale může to být samozřejmě i vychýleno, vlastně trošku starší děti, to můžou být, záleží na spoustě faktorů, tak už to neplatí tolik. Takže pokud někdo má dítě toho určitého znamení a přečetl si, co to znamenalo dřív, tak aby se nevyděsil, protože třeba příklad, který vlastně mám na mysli, je štír. Protože štír dřív se rodil do rodin, kde vlastně docházelo k rozpadu partnerského vztahu mezi rodiči a byl tam často i rozkol mezi rodem otce matky. A ti novodobí štíři, někde to tak ještě je, že prostě přichází tam, kde je výrazný vztahový problém, ale zároveň ta energie už je posunutá, už jsme jinde, už máme to vědomí opravdu jiné, než to bylo generaci našich rodičů nebo i za nás. Takže třeba ten štír konkrétně vlastně přichází otevřít ta nejhlubší témata rodičům a pomoci. Takže vlastně obecně byly dané k dispozici tady ty konstelace narození, aby si lidé mohli přibližně uvědomit, co je jejich úkolem a pak je to samozřejmě na každém z nich, aby hledal svoji cestu, více pátral, vnímal, co s ním rezonuje, hledal svoje jedinečné metody, aktivity, cvičení. Ono je taky dobré říct, že jako není to nutně o tom opírat se jenom o jeden zdroj. Opravdu nebojte se podívat se, rozhlédnout se ze široka. A vlastně čím více člověk ukotvený sám v sobě, tím více dokáže rozpoznat, který ten zdroj je kvalitní pro něj i obecně a vlastně co nedává třeba vůbec smysl. Čili zase jsme u toho, že rozlišování je nesmírně důležité, nebýt v tom pasivní, nepřijímat něco, protože vlastně každá informace, kterou slyšíme, nás ovlivňuje. I třeba nevědomně, ani už si nepamatujeme, že jsme to někde slyšeli. Takže každý tady má nějaké poslání, ale když říkám poslání, ono to zní tak jako majestátně, vznešeně, hodnotně, důležitě, ale poslání můžou být i jakoby v uvozovkách drobné věci typu přicházím milovat, naučit se milovat někoho, nebo přicházím, abych se radoval z běžných věcí, záležitostí, to nemusí být vůbec nic obrovského, lidi mají často pocit, že by to mělo být něco velkolepého, jinak nemá smysl o tom hovořit. A v téhle souvislosti bych ráda podotkla, že lidé, kteří mají obrovské ambice, tak je-li to muž, tak je to ovlivněno vztahem s otcem a je-li to žena vztahem s matkou, zejména tedy,
protože vlastně vztah s rodičem téhož pohlaví má obrovský vliv na sebedůvěru, na to, jak si věříme nebo nevěříme, a tím, že si někdo nevěří nebo neměl dostatek ocenění, tak má potom tendenci dosahovat větší a větší cíle, ale nakonec stejně se zná, že vlastně mu to nepřineslo to kýžené uspokojení, že to byla falešná cesta. Takže se opět dostáváme k tomu, že aby se uzdravil celý svět, musíme se uzdravit my a že Přesně první tak. si musíme zamést před vlastním prahem. Tak a já bych ještě tady možná dala takovou naději krásnou, protože ta kniha Konec utrpení vlastně vyšla, a to je taky hrozně zvláštní synchronicita, že vlastně vyšla úplně neplánovaně na jaře 2020, když tady začal COVID. Takže dokonalé načasování. A když vyšla, tak já jsem si říkala, no, bude to ještě chvíli trvat, než vlastně lidé budou schopni ty informace nasát opravdu v té komplexnosti, a je to třeba pro některé ještě neuchopitelné. A dnes jsme o 2 roky teprve, o 2 roky, a tam je vidět, že opravdu na tom jaře 2020 došlo k akceleraci toho vědomí, že vlastně lidi jsou schopni to naprosto jako obsáhnout. Někdo více, někdo méně, ale prostě je tam tak obrovský rozdíl, a to jsme jenom o 2 roky. Takže vlastně teď, když třeba někdo poslouchal a říkal si, no, to bude ještě hodně práce, to nemá smysl, a prostě cítil se nějak poklesle, tak aby slyšel, že se to děje, že opravdu ta změna probíhá, a hlavně, že má svoje tempo, aby na sebe nikdo netlačil. Protože každý máme svoje tempo, máme jinak rozdané karty, i proto se nevyplácí srovnávat se s někým, a taky, že nezáleží na věku. V jedné z knih píšu o paní, která začala až v 81 letech, přišla takto pozdě, prostě přišla v takto pokročilém věku a vlastně chtěla zlepšit svůj vztah s manželem, kterému bylo 90 let. A já jsem si říkala, jak je to úžasné, že prostě i v tomhle věku jí na tom záleží, že opravdu chtěla. A takoví lidé tady jsou. A je úplně jedno, kolik je vám let, můžete začít pracovat kdykoliv, v jakékoliv fázi života, v plném zdraví nebo i v nemoci, je to úplně jedno, ale vlastně to už vám nikdy nikdo nevezme. A to je taky dobré povšimnutí, že vlastně nebudu říkat, které konkrétní informace, to si každý domyslí, ale vlastně mohli jste vnímat nebo slyšet určité informace, které nádherně zrcadlí, jak je vlastně svým způsobem zbytečné lpět na hmotě, protože ta hmota v podstatě může kdykoliv jakoby nebýt, skončit. Že to nedává vlastně smysl, nebo že to není ten pravý smysl, že skutečně to, co si neseme dál a poneseme si dál, to je to vevnitř. To nám nikdo nemůže vzít. Je to naše, kdežto ty hmotné statky podléhají té změně. A změna je jediná vlastně jistota tady na světě. A takže vlastně bych chtěla i podpořit třeba některé, kteří mají pocit, že se jim třeba ve hmotě úplně nedaří, aby se soustředili ale na to, co vytváří. A to je další aspekt, na který lidi zapomínají, zastavit se a podívat se, co už se mi povedlo. Takže lidi se ženou, ženou, ženou a mají pořád pocit, že to není dost. A když se zastaví, nebo je někdo zastaví a řekne, hele, ale podívej se, co se ti povedlo, co už jsi dokázal ve srovnání s minulými roky, tak to je často pro ně úplně jako úžas, jakože vážně, to jsem vůbec jako si takhle neuvědomil, nebo nemyslel jsem na to takhle. Veroniko, my vám moc děkujeme za skvělou inspiraci a naději i za praktické příklady. Vy jste skvělá a výjimečná psycholožka. Kde vás diváci, Děkuju. kromě webových stránek Facebooku, můžou najít? Pořádáte nějaké semináře nebo osobní konzultace? Tak vůbec nejlepší je podívat se na Facebook s názvem Dimenze vědomého růstu, kde vlastně můžou najít i články v takové zkrácené verzi vlastně věci, i které tady byly řečeny, a čerpat, protože těch článků už tam je hodně, takže můžou vlastně čerpat jak na vztahové,
aktuální úrovni, nebo i prostě je tam toho celá řada, z čeho mohou čerpat zdroje pro sebe. Co se týká osobních konzultací, tam já mám dlouhodobě velmi, velmi plno. Tam bych chtěla moc požádat, byť vím, prostě má-li to tak být, v budoucnu se potkáme, ale já opravdu teď nemám kapacitu vůbec, což mě vede i do budoucna k tomu více se zaměřit i na tu skupinovou práci. Ono za covidu to bylo takové pozastavené, dejme tomu, ale cítím, že už se nachyluje k tomu čas, že určitě bude fajn, aby více lidí mělo možnost třeba něco si poslechnout, slyšet. Pak jsou tady ty knihy, kdyby někdo potřeboval, může se k tomu opakovaně vracet. Takže vlastně to je asi, řekla bych třeba, že ten Facebook, tam se snažím přidávat pravidelně, vždycky jak to cítím, jaká je aktuálně energie, co lidi potřebujou, protože vnímám často, co taková energie přichází, inspirace, co lidi potřebují, takže tam se dá načerpat spoustu, případně ty knihy, meditace, no a v budoucnu by to mohly být i nějaké ty víc kolektivní setkání, aby se mělo možnost více lidí. Děkujeme za skvělý rozhovor a pokud to tak cítíte, mohla byste na závěr na rozloučenou divákům říct přes vás ještě nějaké poselství nebo něco, co byste jim chtěla vzkázat? Tak já jednak děkuju za pozvání a pak bych vám chtěla říct každému z vás, teď budu mluvit v jednotném čísle, aby si věděl, že jsi úžasný takový, jaký jsi tam vevnitř, aby si věděla, že jsi úžasná taková, jaká jsi tam vevnitř a že tvoje práce má obrovský smysl. Nedívej se kolem sebe, co dělají ostatní, protože u některých to vypadá, že toho dělají opravdu hodně a ty můžeš mít potom pocit, že nejsi dost dobrý nebo dost dobrá, protože toho děláš málo v porovnání s nimi. Ale neporovnávej se, protože jsi přišla na svět ve zcela jedinečné energii a tvým úkolem je obnovit tady tu autentickou energii, protože tak vlastně vykonáš to, proč jsi sem přišel. Děkujeme.